Priatelia, ja vás vítam v tomto prvom videu oficiálnom môjho rebrandovaného kanálu Digitálna továreň. Ako prvé video som nechcel veľmi robiť video reakčné, ale medzi tým, ako som vlastne už vymýšľal prvé videá, prvé scenáre na videá, tak vydal Kicom, čo je vlastne môj najobľúbenejší edukátor v Bitcoine, vydal video ohľadom humanoidných robotov a to ma veľmi zaujalo a strašne by som sa rád k tomu vyjadril, no nebudem tam písať pod videa komenty, keď sa môžem vyjadriť takto. Takže koho to zaujíma, poďme na to. A aby som ešte povedal, vlastne ja som toto video videl a není to, že ho vidím prvýkrát, ako sa niektorí pri reakčných videách tvária na internete, že ho vidia prvýkrát a komentujú ho. Ja som ho normálne videl a práve preto sa potrebujem k nemu vyjadriť. To nie je, že first reaction, hej, aby niekto si nemyslel, že teraz idem búhu. Proste normálne idem komentovať a idem pripomienkovať a možno trošku dať do toho iný pohľad. A samozrejme nebude to celé video, proste ja to idem trošku orezávať, osekávať, posúvať, aby ste to nemuseli pozerať znova, tí, čo ste to videli. A tí, čo ste to nevideli, aby vám vlastne neušli tie základné fakty. Takže poďme na to. Zdarec přátelé, máme zde další ze série videí Starý muž řve na mraky, protože já bych chtěl dneska mluvit o humanoidech, o humanoidních robotech. A rovnou bych si chtěl na začátek položit tu otázku, která je vlastně i v tom názvu videa, jestli je to scam, jestli je to nějaký podvod. A rovnou si odpovím, že to asi úplně ne, protože přece jenom vidíme nějaké výsledky v robotice. Nicméně mám trošku jako pocit, že je to taková past. Je to past na retail. Ať už na retailového investora, tak na retailového zákazníka. Vítejte u Hot Takes. No a co tím vlastně myslím? My tu máme nějakou probíhající AI horečku, tu nafukující se bublinu ohledně umělé inteligence, to jsem říkal. Kicom, aj Bitcoin bol bublina a stále pre niekoho je. Že si myslím, že je v celku zjevný. A ještě než tahle ta bublina vůbec splaskla, tak tu máme další poměrně velký a silný příběh a to jsou ti humanoidi. Ty dvě základní skupiny, které jsou teďka podle mě trošku v ohrožení, jsou právě ti retailoví investoři, kteří dost možná budou chtít nakupovat nějaký podíly v těchto firmách. A ta druhá skupina jsou ti koncoví zákazníci retailoví, protože někteří ti roboti se vlastně už prodávají a můžete si vlastně už teďka nějakého toho robota třeba předobjednat nebo dokonce i koupit. Nicméně, když si právě nějakého takového robota koupíte nebo předobjednáte, tak je podle mě velmi spekulativní to, co pak ve výsledku dostanete. Prostě asi... Tak dostaneme hlavne to, čo sme si objednali v tých špecifikáciách. Ako treba čítať, čo si objednávame. Hádam sa si nebudeme hovoriť, že niečo objednáme a čakáme niečo iné, alebo videli sme nejakú prezentáciu robota a objednáme si ho a dostaneme možno nejakú edu verziu, ktorú musíme naučiť a pritom na nejakom tom predstavení ten robot to všetko vedel. Takže treba pri tom objednávaní zistiť, čo si objednávame. To je jednoduché. Ja to nevidím ako pacu, ale OK, ako berem. Mě znáte, já jsem poměrně skeptický ohledně celého tady toho segmentu a dneska bych chtěl vám ukázat proč. Ale pojďme si zase napřed položit nějaký ten společný základ, protože je tady teda spousta firm, která nějakého humanoida chystá a v podstatě to, co se nejvíc zmiňuje, jsou ty dva základní use casey. Ten první use case je něco ve smyslu industriálního robota, prostě dělníka, tak abyste v nějaké firmě, respektive továrně, mohli nahradit člověka, který tam ještě pořád zůstává, nahradit ho právě tím humanoidním robotem. Ten druhý use case je robot pomocník domácnosti, něco ve smyslu uklízečky nebo obecně prostě stroje, který je schopen u vás doma dělat věci, které vy třeba neradí děláte, to znamená vysávat, umývat nádobí, vyskládat myčku a tak dále a tak dále. Čili to jsou ty hlavní dva use casey. Ten industriální robot a domácí robot. Pak jsou samozřejmě i nějaký, řekněme, extrémní use casey, to znamená typicky něco, co člověk nemůže vykonat
vykonávat, nebo jsou tam nějaké překážky, které třeba ohrožují jeho bezpečnost a zdraví, to znamená práce ve vysokých teplotách, v nějakém chemickém znečištění nebo případně v nějakém radioaktivním prostředí. To jsou ale v celku takový jako extrémní use case, kde si to mimochodem jako dokážu představit, že by to mohlo fungovat, protože tam toho člověka skutečně dát jako nemůžete. Nicméně to není něco, na co by se ty firmy soustředily z pohledu nějakého marketingu, tohle se prostě úplně neprodává, čili tomu se tady úplně věnovat nebudu, i když tam samozřejmě vidím nějaký užití, ale ten total addressable market je vlastně poměrně malý. Ale řekněme si upřímně, že ty firmy to teďka nejvíc prodávají přesto, že buď nahradí člověka v továrně, nebo vám pomůžou doma. Těch firm, který chystají nějakého toho svého humanoida, je vlastně celá řada. Já jsem si tady vypsal pár zástupců, i když jich zřejmě bude daleko víc, možná jsou i firmy, které chystají humanoida, ještě o tom nevíme. Typický zástupce čínská firma Unitree, ty roboty už jste mohli vidět v různých videích, protože spousta youtuberů už si ho koupila. Mimochodem je to vlastně ten robot, který ho má třeba Jarda Beck a bude se ho vlastně snažit naučit mu třeba sbírat vajíčka. Tam je potřeba říct, že ano, toho robota si můžete koupit, ale vlastně vám přijde taková nedodělaná věc, respektive vy si ho musíte doprogramovat, protože on autonomně umí skutečně spíš jako jenom stát nebo chodit, je k němu nějaký apíčko, takže si to jakože můžete doprogramovat, ale víceméně ten robot jako autonomně nezvládne prakticky nic. Tu by som doplnil, že vlastne Unitree predáva tú edu verziu na naučenie sa na programovanie, ale predáva aj verziu, ktorá už niečo vie. To je tá druhá verzia. A táto edukatívna není, že nič nevie, alebo že sa vie len stáť a hýbať sa. Pomerne jednoducho ho viete naučiť nejaké základné úkony. Samozrejme, zbieranie vajíčok, citlivosť, vlastne tie ruky, aké má, aké používa, rovnako aj nohy a všetko toto balans a všetko tieto veci sa učí. Na každý terén je iný a tak ďalej, hej. Ale skúste si pozrieť aj to video, myslím, že to má Peter Mára na stránke. Oni majú, myslím, že každý týždeň alebo každé dva nejaký stream s Jarom Beckom a vlastne vždycky hovorí o nejakých tých novinkách, že čo sa mu podarilo s tým robotom. On ho má, tuším, 2-3 mesiace, nejak tak, spätne som to aspoň zaregistroval niekedy od leta. A ja si myslím, že pokrok je tam zjavný a nemyslím si, že on je nejaký špeciálny programátor alebo niečo, proste autonómne sa ten robot učí. Samozrejme niečo mu vštepujú, niečo ho učia, ale ja nemyslím si, že to je nejaký fail, však to je normálne, že proste každý ten stroj potrebuješ naučiť. To je to isté, ako keď je stroj vo výrobe, je za pásom a dokáže proste skúmať a triediť súčiastky na dobré a zlé napríklad. A taktiež ho to musel niekto naučiť, že čo je tá zlá a čo je tá dobrá. Takže ja nevidím problém v tom, že roboty sa musia najprv naučiť. To je trošku také, neviem, ako zbytočne to hejtiť. Jasné, že nepríde hotový robot a nezačne ti upratať celý dom, malovať steny a omietať steny. Proste to nepôjde. Proste to takto nefunguje. A tak snáď si to aj Kicom uvedomuje. A chápem akože jeho pohľad k tomuto, ale len som chcel povedať, že vlastne tá edukatívna verzia není, že nič nevie a nič vedieť nebude, ona v podstate je to len o vás, že ako k tomu budete pristupovať. Samozrejme nie je to hotový robot, že prídete, vybalíte ho a môže ísť vyberať vlastne myčku, hej, takže je to o tom, že čo chcete, samozrejme tých volieb je viac. Pak jsou to třeba roboti Figure, ti mají i ten svůj testovací dům, kde ta firma prezentuje to, co jsou ti roboti vlastně schopní doma udělat, že jsou schopní uklízet, tam myslím, že tam někde natřepávali ty polštáře, umývali nádoby, vyskládávali myčku. Nicméně tady zase zůstává ta otázka, jak moc je ten robot skutečně autonomní a jak moc je takzvaně teleoperován, to znamená, kdy ho vlastně ovládá člověk na dálku. Pak je to třeba Xpeng, to je docela novinka, která se objevila někdy minulý týden, kdy Xpeng ukázal toho svého humanoida, který opravdu jako velmi ladně chodil po pódiu. Dokonce někteří lidi podezřívali ten Xpeng, že to není možný, že je to zřejmě jenom převlečený člověk, takže ten Xpeng musel udělat to, že toho robota přímo na pódiu rozřezali, abyste zjistili, že pod tím je skutečně schovaný ten mechanický skeleton, nebo prostě, že to je robot, že to prostě není člověk. Pak je to třeba robot Neo, ten teďka docela obletěl internet taky, toho si rozebereme za chviličku, protože to je zajímavá ukázka nebo zajímavý zástupce toho, jak to vlastně teďka s těma robotama
robotama je, nebo jak to funguje. Pak je to třeba firma Apptronic, to jsou, myslím, Američani. Boston Dynamics, tam bych řekl, že oni jsou v tom vývoji jako opravdu daleko. To je firma, která na tom vývoji toho humanoida nebo obecně těch robotů vlastně pracuje už několik let, jestli to už dneska nejsou desítky. Původně vlastně firma, která vyráběla i věci pro americkou armádu, dneska je, pokud vím, kompletně vlastněná Hyundaiem. A stále ich vyvíjajú a vyrábajú pre tú armádu, samozrejme. Roboty podíváte, tak oni jsou schopní fakt jako pěkně chodit, někteří skáčou, dělají salta, dělají vlastně všechno možný a ta celková úroveň té, řekněme, mrštnosti je fakt jako vysoko. Jo? Prostě dneska není problém to, že by ten robot jako neuměl někam dojít nebo vyjít schody, to se ti roboti opravdu naučili jako skvěle. Kde pořád ještě vidíme, že je prostor pro nějaké zlepšení, je samozřejmě ruka. Jo? To mimochodem právě zmiňuje i Elon Musk a tady s ním jednoznačně souhlasím, že vychytat tohleto zařízení, který je fakt jako hodně dobře udělaný, třeba z toho důvodu, že vy prostě, když něco vezmete, tak víte, jaký máte vyvinout tlak. Ze svých nervových zakončení vlastně dostáváte nějaký force feedback do hlavy, abyste jako věděli, že třeba když vezmete vajíčko, že víc už ho zmačknout nemůžete, protože jinak by prasklo. To je vlastně něco, co se učíme celý život, jak tady s těma nástrojema vlastně efektivně pracovat. To si právě myslím, že u toho robota ještě není úplně vyřešená věc, ale tady jsem ochoten uznat, že za takových 5-10 let to může být fakt daleko a ta mechanická schopnost nějakým způsobem ovládat tu ruku klidně za pár let prostě může být vyřešená. Čili, co se týče hardware... Ja si myslím, že tak maximálne do roka to bude vyriešené. Vzhľadom na vývoj aj AI, aj všetkých technológií, hovoriť o 5 rokoch je... Pred 5 rokmi by ani len nebol nikto tušil, že bude 20-30 firiem vyrábať roboty pre retail, takže ja si myslím, že je to oveľa užšia hranica a oveľa bližšie, než si myslíme. Tam vlastně takovej velký problém nevidím, jako spíš u toho softwaru. A teď přijde ten zásadní problém, který já u těch robotů vidím. Jo? Protože když se podíváte na to, co teďka ty firmy prezentují, a jsou to spíš jako předpřipravený videa, tak skoro nikdo z nich nemá robota, který by byl schopen operovat nějak autonomně. Prostě většinou jsou to nějaký předpřipravený série různých pohybů nebo klidně nějaká kung fu sestava nebo nějaký taneček, ale víceméně všechno je to něco, co do toho robota nahrajete a on to pak provede. Kde já vidím ten velký problém je, že my prostě nemáme dostatečnou inteligenci pro toho robota. A mám pocit, že celý svět se teďka tak trošku zbláznil z toho, že máme AI a že tím pádem naprosto jednoduše to, co teďka máme v tom vývoji těch LLMek, těch jazykových modelů, že to prostě takhle vezmeme z toho chatu GPT, dáme to tomu robotovi do hlavy a je to vyřešený. Ale já si myslím, že ne, protože on je to v podstatě úplně jiný problém. Nebo je to samozřejmě nějaká jako společná množina, ale to, co my dneska umíme s jazykovými modelama, jako je jenom z nějaké části aplikovatelný do toho robota. Protože konec konců, když se podíváte na ty výstupy těch jazykových modelů, tak velmi často ten model skutečně jako nechápe, co vlastně napsal, taky se velmi často mýlí, produkuje nějaký nesmysly nebo halucinuje. Což asi není něco, co byste u toho robota úplně chtěli. Ale toto je len software. Toto je software, takže to je vec, ktorá vie byť už zajtra inak, za týždeň úplne inak, za mesiac úplne inak. Takže akože toto napríklad súhlasím s tým, že sa nedá priamo vložiť kód z ChatGPT, z Cloudu, z hocičoho, z Gemini do robota a robot to bude automaticky vedieť, ale použiteľné určite to je a vďaka podľa mňa tomu AI, tá robotika takto napreduje, lebo to není náhoda, že sa roztrhlo vrece s robotmi, teda s humanoidnými robotmi a práve v dobe, kedy prekvita AI a ja si myslím, že to súvis obrovský má a určite aj nejakú súhru. Ale každopádne ja si nemyslím, že by bol problém v tom, že proste to nenaučíme. Proste to je software. Tam sú potrebné len dáta a tie dáta vedia prísť kedykoľvek. Keď sa na niečo príde, zajtra vyjde nový model, zistí sa, že ja neviem, že sa nemýli 99,95% a je to. A máme niečo, na čo sa, nie že môžeme spoľahnúť, vždycky tam nejaké to minimálne desetine percento bude, kedy sa môže pomýliť, ale vždycky sme ďalej, že stále sme ďalej, každým dňom sme ďalej. A tá integrácia do tých robotov, ja si myslím, že je takisto ďalej každým dňom, čiže tak, v tomto by som skeptický až taký nebol, ale súhlasím s tým, že to také jednoduché nie je.
Čili já nemám úplně pocit, že tím, že teďka máme ChatGPT, Gemini, Claude, že bychom se tím nějak jako extrémně pohnuli v té autonomii robota. Protože já, když jsem chodil na vysokou školu, což je nějakých 15 let dozadu, tak tam samozřejmě byla laboratoř umělé inteligence, byla tam laboratoř interakce člověka s počítačem. Mohli jste si tam zapsat předměty na umělou inteligenci, což bylo samozřejmě něco, co já jsem si nezapisoval, protože jsem na to byl moc blbej. Ale chci říct, tohle je přece něco, co kolem nás se vyvíjí jako posledních třeba 30 let. Prostě to, že jsme počítač naučili docela dobře odpovídat na naše dotazy a vyhledávat možná líp než Google, tak úplně tolik neřeší to, jestli robot bude schopen v místnosti rozpoznávat předměty a samostatně vykonávat nějakou práci. Ja to prirovnám k Bitcoinu. A to, čo hovorí, keď sa pre 15 rokmi boli nejaké predmety o AI a robotike, samozrejme robotika sa študuje už roky rokúce na nejakých univerzitách, ale problém je len ten, že on to takto porovnáva, že pred 15 rokmi OK, veď a ten Bitcoin pred 15 rokmi bol kde? Hej, akože Lightning platby pred 15 rokmi, keby prídete do kaviarne a chcete zaplatiť Bitcoinom, tak to trvá koľko? Koľko by to trvalo? 20-30 minút? Možno hodinu? A bolo by to zložité. Nebolo by to také jednoduché, ako je to i dneska. Priložíte vlastne Lightning valetku, Phoenix alebo čokoľvek iné, alebo dokonca NFC čip nejaký a viete s tou valetkou zaplatiť do sekundy s minimálnym poplatkom. To nebolo. A to prišlo razom doslova. Tým, že vlastne prišiel Lightning, prišla tá druhá vrstva na Bitcoin. A toto je to isté vlastne. Pri tej robotike stačí, keď príde nejaký malý zlom a tie zlomy, ten vývoj stále napreduje. Ja neviem, prečo to takto vlastne skepticky berie. Možno aj viem a možno chápem a možno on to nechce vedieť. Nechcem akože tu teraz Kico ma hejtiť. Ja mám svoj názor samozrejme a môže a nemusí byť správny, ale ja si myslím, že ten vývoj není krivka diagonálna, ale je úplne iná, hej, proste je kvadratická, proste ten vývoj napreduje milovými krokmi práve teraz, nie za tých 15 rokov, ale práve teraz, posledné roky, posledné týždne, posledné mesiace, hej, takže ja si nemyslím osobne, že by toto mal byť nejaký problém, ale uvidíme. Já si myslím, že od toho jsme vlastně docela dost vzdálení, protože když se třeba podíváte na ten problém té autonomní jízdy, kterému jsem se tady věnoval ty 2 předchozí díly, tak to je něco, na čem ty firmy dělají třeba 10 let a úplně dotažený to taky není. Áno, robia 10 rokov, to je zase to, čo som hovoril, ale výsledky sú možno posledný rok nejaké, ktoré vedia zverejniť, ktoré vedia publikovať pre retail. Takže ono to, ak to niekto niečo vyvíja, to neznamená, že 10 rokov sa nepol z miesta, alebo že sa hýbe takisto. Proste ku koncu, a teraz, posledné týždne, mesiace, ako stále hovorím, to je proste aj v tom autonómnom riadení už úplne iné, ako to bolo pred rokom, alebo pred 2, nie že pred 15. Ja to aspoň takto vidím. A ta množina těch problémů, co máte na cestě, je samozřejmě jako daleko menší než pohyb nějakého mechanického tvora v našem přirozeném prostředí. Protože na té cestě máte prostě nějaký pravidla. Na stopce musíte zastavit, na červenou musíte zastavit, tady dáváte přednost zprava, tady se musíte držet v pruhu, ale pohyb robota třeba ve vaší domácnosti znamená pro něho vlastně absolutně nezmapovaný prostředí, každá domácnost je jiná. Áno, ale on si ho vie zmapovať. Predsa na to sú tie lidary a všetky tie senzory, všetky tie kamery. Ja nevidím v tomto žiadny problém. Takisto je to hardwareová vec a ten hardware je na to prispôsobený a stále sa vyvíja. A potom už je to len o softveri, ako to spracováva. Ako citlivo, ako detailne. Ja si myslím, že keď ho postavíte pred jednu, pred druhú, pred tretiu práčku, že proste on si to musí zanalyzovať. Nedá sa ho naučiť, že toto je práčka a takto sa otvára. Môže byť práčka, čo sa otvára zozadu, keď taká ani není, ale povedzme, že by taká bola a ten robot nemôže byť stratený, on musí hľadať to riešenie a musí si to vedieť zanalizovať, hej. Takže ja si myslím, že je to všetko o tom naučení sa, je to o tom softveri a nemyslím si, že je to až také skeptické. U těch jazykových modelů se mluvilo o tom, že letos velký téma jsou ti agenti, což má být něco, co zadáte tomu práci na počítači a vlastně ten agent by to měl sám vykonat. Třeba mu řeknete, naplánuj mi dovolenou v Thajsku, on půjde, vybere vám hotely, nakoupí letenky a pak vám vrátí jenom nějaký výstup a řekne, tady jsou letenky, tady je ten hotel, takhle se dostaneš z letiště a tak dále. A ani ti agenti nám úplně spolehlivě nefungují, respektive musíte je vodit za ručičku a musíte kontrolovat, jestli nedělají chyby. A to je přesně. Áno, to je pravda, to je samozrejme pravda, ale tí agenti fungujú, prišli a doručili, ako to vraj, keď som doručili tú službu
ale možno z 80%, hej, ako nikdy sa nedoručuje 100%, ešte som nevidel, že by niekto niečo, čo slúbil, doručil na 100%. Problém s tým má už poslednú dobu aj Apple. A proste to, že agenti fungujú, ja ich využívam. Ja mám agenta AI-kového, ktorého využívam ako asistenta na zapisovanie akcií, kalendár, všetky tieto veci, automatický mail. Ja toto proste mám a využívam a ja som ho kontrolovať ešte nemusel. Samozrejme sú to také veci, ktoré nie sú o zodpovednosti, že ja neviem, nepracuje s peniazmi, toho určite zatiaľ neučím, ani nechcem to po ňom. Ale proste funguje to. Sú to agenti, vedia nejaké úkony, vedia urýchliť prácu, vedia mi pomôcť ušetriť čas. Takže za mňa agenti fungujú, áno, není to také, keď som to bere z tých maximálnych extrémnych možností, že kúpiť letenky, samozrejme aj to vedia, hej, aj to vedia a treba to kontrolovať. No a vy sa nekontrolujete, keď kúpujete letenky, aj vy to kontrolujete. Ale proste ak aspoň 80 práce urobí ten robot, alebo teda tá AI, ten agent, tak máte aspoň tých 20% na tú kontrolu, im venujete a stále ste ušetrili ten čas. Proste ja nevidím v tomto problém. Vy ho nenahradzate a nekontrolujete a nevodíte za ručičku, si myslím, ako hovorí úplne, že vo všetkom. Možno pri tých dôležitých fázach, kedy míňa vaše peniaze, kedy možno dohaduje nejaké dôležité veci. Jasné, vždycky tam tá kontrola musí byť, ale stále je to len nejaká malinká časť toho celkového času, čo vám ušetrí. Takže za mňa funguje to. Něco, co nechcete úplně u robota, aby udělal nějakou chybu, aby prostě někoho třískl rukou, někoho zranil nebo dokonce někoho zabil. Já si skoro myslím, že na to, aby ten robot fungoval fakt dobře, aby chápal kontext situace, aby rozuměl tomu, co má dělat, tak v podstatě musíte vyřešit skoro to AGI, tu obecnou umělou inteligenci. Protože ta ideální představa pro interakci člověka s tím strojem je taková, že třeba v továrně za ním přijdete, on řekněme nahradí nějakého člověka, nějakého Josefa Nováka a teď vy tomu robotovi vysvětlíte přirozeným jazykem, co bude dělat za toho Pepu. Tak řeknete, hele, tady si vezmeš prostě šroubek, tady si vezmeš šroubovák, tady to přimontuješ a on by to měl vlastně pochopit bez nějakého velkého programování. Pokud se skutečně bavíme o nahrazení toho člověka, tak aby. A prečo bez programovania? Prečo? Je to stroj, musí byť naprogramovaný, musí sa to buď naučiť, on to nevie hneď robiť. Akože toto je za mňa úplne nepochopenie úplne problematiky. Ten robot to musí sa nejako naučiť, musí tie data dostať. Áno, môžete mu to povedať, takto to budeš robiť, ale je lepšie, keď dajme tomu ten robot pri tom pôvodnom pracovníkovi Novákovi stál a posledoval ho a využíval všetok ten hardware, všetky tie senzory, všetky tie kamery, všetko, čo k tomu potreboval, aby sa to naučil. A ja si myslím, že to není problém. A samozrejme musí byť predprogramovaný na nejaké veci. A všetko je to, však celá robotika je o programovaní. Ja viem, na čo keď som naráža. A ako tú autonómiu, aby získal aj ten robot vlastne tou umelou inteligenciou, ale proste áno, on sa môže nejako rozhodovať aj mimo toho programovania, ale ja si myslím, že treba na tom zakladať, alebo teda stále sa na tom zakladá, že vlastne to, čo ten robot má vedieť, je naprogramované. Není to, áno, naučené, ale to je tiež dané nejakým kódom, že čo môže, čo nemôže použiť z toho, čo sa naučil a tak ďalej. Takže ja si myslím, že akože nahradiť nejakého človeka pri páse ten robot by mohol vedieť, akože úplne v poriadku. Ako ja s tým problém nemám a nevidím v tom problém v podstate, lebo proste on sa to naučí, vy mu poviete, on si to odsleduje, naučí sa to, má niečo vopred naprogramované a hotovo. Áno, samozrejme nedokáže robiť všetko, tak to je samozrejme, ale proste o tom programovaní to je, není to o tom, že on proste teraz má nejaký basic v sebe a vy mu všetko budete musieť vysvetľovať a on to bude musieť vedieť. To sa nestane asi naozaj v priebehu desiatkách rokov, si myslím. To pro každého bylo jednoduchý. Tak, abyste do každého provozu mohli jednoduše dát prostě toho robota, ideálně bez toho, aby k tomu bylo nějaký APIčko a nějaký programování, tak, aby ten šéf té směny byl schopen mu prostě jednoduše zadat nějaký úkoly. A od toho jsme podle mě fakt jako docela daleko. A teď si ještě představte, že bychom fakt vyřešili to AGI, tu obecnou umělou inteligenci a ten robot byl vlastně chytřejší než ti lidi, takže by dostal ten svůj mozek, vy byste mu to tam nahráli. Toto presne by som nechcel, aby mal AGI, aby uvažoval a rozhodoval sa sám.
práve ja som zastanca, možno práve to je ten rozdiel medzi mnou a Kicomom, alebo tým pohľadom, jeho pohľadom a môjim pohľadom, že vlastne ja tú robotiku uznávam, ja jej fandím, preto mám aj toto reakčné video, mňa to fascinuje a zároveň proste som zvedavý, čo to prinesie, ale mali by sme mať nastavené nejaké hranice, ani že hranice, ale proste nevyužívať alebo neosamostatniť toho robota úplne, lebo môže sa veľmi ľahko stať, že nás to dobehne a práve preto som zastanca toho, aby ten robot vedel nejaké úkony, niečo si zmapovať, niečo sa naučiť, ale vopred musíme predprogramované veci, ktoré musí dodržiavať. A to tá všeobecná umelá inteligencia môže pokaziť. Takže v tomto v podstate súhlasím s Kicomom, ale on to myslí inač. A první, co ten robot pochopí, je, že největší hrozba pro jeho budoucí existenci jsou lidi, no a začíná se vám krásně rozvíjet takový ten Terminátor scénář. Asi to nemusím dál vysvětlovat. Ale tím nechci strašit, protože tam jako vůbec nejsme a určitě jdou vyvinout nějaký mechanizmy, aby se to nestalo. Ale já jsem mluvil na začátku o těch dvou hlavních use casech, takže pojďme se napřed podívat na ten první use case, na tu práci robota v továrně, na toho industriálního robota. Hele, v továrně si to vlastně dokážu do jisté míry představit, protože to je super, a já. Protože tam ten robot bude dělat nějaký repetitivní úkoly. Tak, jak jsem to popisoval. Tady si vezmeš tenhle ten nástroj, přimontuješ a pořád to opakuješ. To znamená, tam by se teoreticky docela rychle mohl naučit ten postup, protože bude dělat něco pořád do kolečka. Jenže z mýho pohledu, nebo tak, jak se to v těch továrnách i děje, je prostě daleko lepší tu linku celou nahradit. Prostě dát ty lidi pryč a dát tam specifického industriálního robota. A to už se děje. Když se podíváte na ty moderní automobilky, tak tam už skoro žádní lidi nezůstávají, protože vám tam někdo z té velké čtyřky, to je typicky ABB, to jsou Švýcaři, nebo KUKA, to jsou Němci, FANUC jsou, myslím, Japonci a ještě se někdy uvádí Yaskawa Motomen, to jsou taky Japonci. Dodají vám prostě tam ty industriální roboty, který umí dělat a vy místo toho, abyste na tom place měli 4-5 lidí, tak tam máte prostě jedno velký rameno, který zvedne prakticky cokoliv, někam to přendá, něco se udělá. Dneska máte svářecí roboty, dneska máte ty nástříkové roboty, všechno možné, co já ani nevím, co je, ale... Súhlasím so všetkým, ale posuniem to trošku ďalej. Mimochodem v některých továrnách dělá, tak aby on prostě přejel. To, že on má ty nohy, prostě není žádná velká výhoda. A další věc je, že pokud má teda chodit z A do B, tak to je přesně ten případ, kdy lepší je do středu té místnosti dát to velký rameno a něco takhle posouvat, než aby vám prostě mezi tím chodil ten robot. Další věc je, že některé ty společnosti vyvíjejí robota, který nemá vyměnitelnou baterku a musí se nabíjet. To je podle mě pro ty firmy, pro ty továrny absolutně nepřípustný model, protože pokud oni si pořídí robota za 500 000 nebo za 1 000 000, tak jim prostě nemůže stát na place. Jo? To je samozrejme, ale tak to nie sú tí roboti, že? Ktorí sú určení pre domácnosti, nedáte ich, hádam, do nejakej dielne, alebo do nejakej haly, alebo do nejakej výroby. Takže to je niečo úplně jiné, samozřejmě to nemůžeme porovnávat. Potřebujete toho robota, prostě potřebujete ho ždímat, když už jste si ho koupili. To znamená v tomhletom směru, pokud by tam teda skutečně byli ti humanoidi, tak musí mít vyměnitelnou baterku. Tak, aby ten robot prostě po 4 hodinách práce prostě šel na tu nabíjecí pozici, zahodil tu baterku a dal si do sebe novou. Takový roboti mimochodem jsou. Což si mimochodem myslím, že je velká chyba návrhu právě u toho Optimuse. Uvidíme, jestli to bude mít v té 3. generaci, ale pokud ne, tak je to podle mě robot, který prostě není použitelný pro to industriální prostředí, protože, jak jsem řekl, nemůžete na půl dne toho robota odstavit jenom protože se nabíjí. No a k tomuto sa dostávame k jednej veci, že vlastne už sú roboti, a neviem, či priamo Unitree niečo takéto neoznámila, že v blízkej budúcnosti nie, že budú mať vyberacie batérie, ale budú sa nabíjať vlastne bezdrôtovo. Čiže ten robot nebude musieť ani tú batériu vymieňať, on sa bude nabíjať bezdrôtovo v nejakej, povedzme, viete si to predstaviť ako robotický vysávač, ktorý ide do nejakej základne, hej. Tak tento robot, pokiaľ mu klesne nejaká tej percenta tej baterky, pôjde do tej základne a tam sa dobije. Prípadne samozrejme je tam ešte možnosť, že nebude sa dobíjať v základni, aby teda neprerušil prácu, a bude sa dobíjať bezdrôtovo cez nohy, hej. A to je vlastne jedna vec, ktorú som práve pri Unitree, myslím, čítal, že ji plánujú do budúcna a je to podľa mňa veľká revolúcia, pretože dobíjanie cez nohy toho robota vlastne docieli to,
že tá efektívnosť bude obrovská, ten robot nebude musieť niekde sa odstaviť, nebude musieť oddychovať. Všetko je to o tom nastavení, ako všetky tieto možnosti sú, takže ja si myslím, že bez problémov, ako technologicky stále to napreduje a ja nevidím žiadny problém v tom, aby to fungovalo. To je prostě strašný mrhání prostředkama. A ano, dá se to samozřejmě řešit tak, že toho robota prostě napíchnete do zásuvky kabelem, tak jak to mimochodem Tesla dělá na spoustě svých eventů, že ti roboti jsou připojení, ale v továrně, kde se prostě mají pohybovat na tom place, mají tam být víc, jak tohle to budete řešit, to se vám ti roboti jako zamotají do sebe, jo? Ano, dá se to řešit třeba nějak zhora, takže ti roboti v podstatě budou vypadat jako loutky. Nie, kicom, bezdrotové nabíjanie existuje na telefóny, existuje na tablety, existuje na vysávače a bude existovať aj na robotov, teda už možno v blízkej dobe. Takže toto, čo hovoríš, to je úplne zbytočné, pretože žiadne káble, áno, tam Elon Musk to prezentuje s káblami možno kvôli tomu, aby si bol istý, aby to niekde nezlyhalo, možno cez ten kábel ešte aj, kto vie, čo robia, však ja zase nechcem to obhajovať, ale samozrejme cez tie káble dokážu toho robota šťastie možno aj ovládať, možno zberajú nejaké data, kto vie, hej, ale dobíjanie bezdrotové, ja si myslím v blízkej dobe, ak trepnem, tak do roka. Neviem presne, ako to Unitry písali, ale už keď nad tým uvažujú a oznámili niečo také, tak ja si myslím, že sme blízko. Lebo keď už firma niečo oznámi, pravdepodobne už dávno to vyvíja. Len my to vždycky vidíme o niečo neskôr, tieto výsledky. Takže riešiť nejaké káble, že budú visieť ako nejakí panáčikovia na kábloch v hale nejakej výrobnej, to je nezmysel. Toto je práve to, čo ma trošku, nie že rozčulilo, ale proste zbytočne o tom hovorí, keď je to už podľa mňa dávno vymyslené, len to treba integrovať do tých robotov a do tých nôh a potom vlastne tí roboti bezdrotovo sa môžu dobíjať po celej ploche tej haly. Hej, takže všetko je to iba o tom riešení hardwareovom, ktoré technologicky dostupné máme. Ale zase snižuje vám to mobilitu toho robota, protože jakmile bude křížit cestu s nějakým jiným, tak se vám prostě zaplandají do sebe. Čili já si úplně nedokážu představit, že si pořídíte robota a pak ho budete mít navěšenýho na drátě. Áno, ale to je to, čo som hovoril. Před 15 rokmi to bylo jinak. Další věc je, pokud ho v té továrně budete mít, to je strašně komplexní stroj. Když se na toho podíváte třeba na toho rozebraného robota od toho Xpengu, tak to jsou samý servamotory a já teda si myslím, že takováhle věc prostě bude neustále někde rozložená u nějakého mechanika, který to bude opravovat, protože to je prostě strašně složitý stroj, A tie hydraulické ruky, robotické ruky, všetky tie stroje, ktoré skladajú auta, netreba servisovať, tam nikto není. Keď to skape na tej linke, tak sa zastaví linka, zavolá sa niekto do Nemecka alebo neviem kam a proste čaká sa 2-3 dní a linka stojí. To tak nefunguje. Proste aj tam sú určite mechanici, elektronici, programátori, všetci títo ľudia, ktorí to kontrolujú a sledujú. Dnes to funguje, bude to fungovat aj pri robotoch, podľa mňa. Tady se bude srat. Vy, když tam dáte nějaký to rameno od té Kuky nebo ABB, tak to je pár motorů, nějaký serva, OK, ale už je to v celku vychytaný. Tyhle ty firmy mají jako obrovský track record toho, že to prostě vyvíjejí a vyrábějí už několik let. Ty stroje jsou skutečně spolehlivý a samozřejmě potřebujete v podstatě on-site mechanika, který nedělá nic jiného, než přechází od jednoho stroje ke druhému, aby to minimálně jako nějak naolejoval nebo to nějakým způsobem fixnul, protože jsou to stroje a stroje se kazí. Ale ta představa, že třeba vy si koupíte do té domácnosti toho robota. Zase mieša domácnosť s nejakou výrobou. Hej, proste, prečo hovorí to, čo mu príde vhodné akurát. Nepáči sa mi toto, že to takto mixuje. Áno, domácnosť je niečo úplne iné, tam budú úplne iní roboti za úplne inú cenu. Áno, pokazí sa vám v domácnosti, tak bude treba ho reklamovať, bude treba ho servisovať. To s tým súhlasím samozrejme, ale porovnávať tú halu s domácím robotom, to je zbytočné, to je... A ten vám bude sloužit dalších 30 let, to úplně nevidím, protože tím, jak je ten robot prostě extrémně komplexní, tak si myslím, že budete neustále prostě volat do Alzy na reklamaci. Mimochodem, když se ještě vrátím k té velké čtyřce, ABB, Kuka, Fanuc, Yaskawa,
ty se považují za ty lídry tady v téhleté oblasti, v té automatizaci a robotizaci, tak si všimněte, že oni žádného humanoida neukazují. To oni to prostě nevyvíjejí. Nebo takhle, možná to tam mají jako nějaký side project, možná to mají jako nějaký showcase, že se sem tam na nějaké prezentaci pišní tím, jakože ano. Dobre, poposúvame to trošku. Než tam jako člověka nahrazovat humanoidem, pojďme nějak strojem, nebo jako jo, ale ne strojem ve formě člověka, protože no a teď ten druhý hlavní use case a to je ten domácí pomocník, protože když jsem říkal, že tu fabriku není problém jako upravit tak, aby tam ten robot nemusel být, tak doma asi nechcete dělat takové úpravy, aby vám tam jezdili prostě nějaký jeřáby s nějakýma přísavkama. Tam si řekněme, že jako dává smysl. To mi páči, ako si to predstavuje ako spred 20 rokov pomaly. Ale to už dávno tak není. Už dneska máme tie technológie iné a sám on však ich denne používa tieto technológie. Prečo by nemohli byť integrované v robotoch? Nevím. Dát toho humanoida, protože všechno je uspůsobeno tak, aby vy jste se tam mohli hýbat jako nějaký dvounohej živočich. No a takovej typický zástupce toho domácího pomocníka má být Neo. To jsou pak je tam ještě možnost ho nějakým způsobem pronajímat za nějakých $500 měsíčně. Áno, dobre, že som to presne do tejto fáze dostal. $500 mesačne na robota, ktorý nevieme čo vie. Samozrejme je to preorder. Mal by byť budúci rok a vlastne pri objednávke už fixnej, tak sa tam budú tie špecifikácie vypísané, oni to vlastne napíšu, čo ten robot vie, hej. Takže ja si myslím, že pokiaľ človek potrebuje do domácnosti nejakú jednoduchú pomoc, jednoduchú manipuláciu, samozrejme nie upratovanie, ako keď som spomenie, upratovačka samozrejme nebere také peniaze, ale ja si viem predstaviť v mojej výrobe, a to je aj dôvod, prečo robím toto reakčné video, pretože to so mnou trošku súvisí. Ja tu mám nejakú dielňu, ktorú obsluhujem sám a mám tu kopec úkonov aj ručných. Áno, mám tu vzadu 3D tlačiarne, na nich vyrábam skelety tých 3D osviežovačov, ale asi 60-70% je stále ručná práca v podstate, ktorú pokiaľ niekoho zamestná, môže robiť, ale musí mu dať minimálnu mzdu, ktorá je na Slovensku, ja neviem, teraz trepnem 700-800 eur čistom, hej. Čiže zaplatím za ňo 1300-1400 eur minimálne mesačne, za to, aby robil túto jednoduchú robotu. Lebo vlastne menej mu dať nemôžem. Môžem ho dať na polovičný úväzok, ale tým si ukratím hodiny, takže to mi situáciu nerieši. Robot, ktorý subscription budem platiť $500 alebo 500 eur mesačne, ktorý tu môže byť, ja neviem, nie 8 hodín, 10 hodín, 12 hodín, 16, podľa batérie, podľa technológie, ja sa teraz bavím v teoretickej rovine, tak mi vie odpracovať možno 1,5 krát až 2 krát toľko, čo ten človek, za ktorého dám mesačne 1500 eur. A toho robota, tieto jednoduché úkony naučím ako nič. Samozrejme nechcem po ňom vykladať myčku a proste každý príbor iný a každý pohár iný. Tomu ja rozumiem a s tým súhlasím aj s Kicomom, on to bude koniec koncov hovoriť v tom videu. Ale viem si predstaviť tie jednoduché úkony, ktoré ja musím robiť a na ktoré, keby zriadím automatickú linku, tak ma tá linka vyjde také peniaze, že to budem 10-15 rokov splácať. To už mám prepočítané, nacenené priamo z Ázie. Takže to mi tiež situáciu nerieši a práve tento robot, nemyslím presne tento, ale nejaký z týchto humanoidných robotov domácich by túto situáciu napríklad mne a viem si predstaviť, že aj mnohým ďalším povedzme tvorcom alebo výrobcom takýmto menším úplne že uľahčil a vyriešil, takže kvôli tomuto aj točím vlastne toto video, takže počúvame ďalej. A příští rok by teda měl přijít, ale řekněme si upřímně, ten robot jako vůbec nic neumí. Oni vám ho dodají v takovém stavu, kdy vám řeknou, OK, ten hardware máme jako nějak hotovej, ale vlastně v tom základním softwaru, ve kterým vám přijde, on je snad autonomně schopen jako otevřít dveře. To je všechno. Oni dělali i rozhovor, myslím, s nějakou novinářkou z Wall Street Journal a pak
vlastně uvedli, že všechno, co ten robot tam dělal při té demonstraci, bylo teleoperated. Prostě ovládali ho na dálku. A oni teďka říkají, nebojte se, my ho to všechno naučíme, prostě vy si ho objednáte domů a přepnete do takzvaného expert modu, to znamená, někdo se připojí na dálku a bude vykonávat ty věci a tím se vlastně, oni tím budou krmit ten svůj model, tak aby toho ty roboty potom naučili. To znamená, oni v podstatě vás jako zákazníka používají pro to, aby získali nějaký data, aby časem... Áno, ale to je historicky známa vec, všade to tak bývalo proste. Ak niečo dali do ostrej prevádzky, museli niekde zbierať data. To je to isté pri tých autonómnych autách, to je pri všetkom, čo sa týka možno technologického priemyslu, proste aby niečo fungovalo, treba to testovať. Najlepšie to testujete na ostro, na mieste. Akorát súhlasím s tým, že to môže byť možno také trošku neetické, že vlastne vy budete platiť za to, že oni majú z vás ešte aj tie data. Ale pokiaľ vám ide o to, aby to ten aby to ten robot vedel, a zaplatíte si za to tých $500 a mne je úprimne jedno, či by bol teleoperovaný ten robot alebo nie. V tomto mojom prípade. Pretože dobre, no tak ak chce človek stráviť s tým čas, že toho to bude učiť a že to bude robiť, mne je jedno, ja potrebujem to mať správené, potrebujem to mať urobené, je mi jedno, kto to spraví. Moju mačku to asi nenaučím, deti sú ešte malé a ktorýkoľvek zamestnanec to síce spraví, ale proste, ako som povedal, ekonomicky mi dáva väčší význam práve na tejto jednoduché úkony práve robot. A je mne úplne jedno, možno v tom mám ten iný názor, že ako to bude urobené. Samozrejme, potom je tu tá otázka, že toho nahrávania, prostredia, zvuku, a aké dáta sa zbierajú a tak ďalej. To už je samostatná téma, ale čo sa týka tej práce, je mi jedno, či to bude teleoperované, povedzme rok, a potom to už bude vedieť a budem ho vedieť prepnúť povedzme do offline módu, to určite pôjde. Takže ak ho to niekto za 6 mesiacov, čo budem platiť subscription, naučí toho robota, tak hotovo, tak v poriadku. Nech ho 6 mesiacov tu naučia. Ja tu nebudem mať niečo, čo by vedeli zneužiť povedzme na nejaké čínske účely špionážne a hotovo. Ja budem mať vyriešenú vec, ktorú potrebujem mať urobenú a ten robot to bude vedieť a hotovo. A potom už len offline ho používať. Akože ja si myslím, ja to tiež berem takto všeobecne ako kicom, ale ja si myslím, že tento pohľad druhý z hľadiska nejakého podnikania alebo podnikateľa alebo majiteľa výroby, dielne, čohokoľvek by tu mal padnúť. Takže zatiaľ tak. Ten robot byl skutečně autonomní, ale z mýho pohledu od toho jsme fakt strašně daleko, protože tam já vidím vlastně několik překážek. Každá domácnost je úplně jiná. Každý máme myčku jinak umístěnou, vevnitř vypadá jinak, máme jiný nádobí. Já si vůbec nedokážu představit ani za takových jako 5 let, možná ani za 10 let, že vám přijde ten robot a vy mu řeknete, tady jsou hrnky, tady jsou skleničky, tady jsou příbory, tady jsou dětský příbory a aby on to jako v pohodě vyskládal z té myčky. A auta to nevedia. Autonómne jazdenie, také auto je, stretne sa s traktorom, možno ho nepozná, ale musí ho rozlíšiť. A čím ho rozlíši to auto? To je zase sme pri tom, vlastne senzormi, hej. Aj ten lidar, to je neskutočná vec proste, ktorý vie oskenovať to prostredie neuveriteľným spôsobom. Všetky tie senzory, gyro, kamery, všetko dokopy, to dá takú zmesku informácií aj tomu robotovi, že keď bude pred tou myčkou stáť, je úplne jedno, čo tam bude nahádzané. Ja si myslím, že je úplne jedno, či tam budú vidličky, nože, plastové, hliníkové, kovové, zlaté, strieborné. On si to musí najprv zanalizovať, čo tam je. On samozrejme to vedieť nebude. A autonómne sa rozhodnúť môže, ale musí na základe niečoho. A tie dáta si on musí získať sám. Toto je tá vec, ktorú budeme vprogramovanú, že áno, toto je myčka a treba ju umyť. Myčky vyzerajú viac menej rovnako, ale ten príbor, OK, tak ten si musím zanalizovať, kde sa dáva v tejto myčke, či sa čistí takto, či sa ukladá takto, či sa poháre takto ukladajú, aké to sú tenké vínové poháre, sú krehkejšie ako bežné šálky. Všetko toto, ja si myslím, že toto nie sú nejaké prekážky, ale to je možno môj zase taký optimistický pohľad.
Jako ten problém je podle mě tak strašně komplexní, že nám jako nepomůže to, že teďka máme ChatGPT. Nebo prostě ta množina toho, co už jsme vyřešili, je Ještě GPT by som to vůbec nespájal, ale že vůbec. velmi špatně aplikovatelná na to, aby jako robot doma dělal jako běžný úklid. Navíc to, co tam Marquez zmiňuje v tom svém videu, co se mnou taky velmi rezonovalo, že jak se ten text strašně proměnil v tom, že dneska se prostě prodávají extrémně nehotové věci. Dneska si prostě můžete koupit sliby, respektive koupíte si něco, co vám přijde domů a oni vám slibují, že za 2 roky to dodělají, takže to bude fungovat. Tohle nikdy nedělejte. S týmto úplně 100% súhlasím. To je mimochodem rada právě od toho Markéze. Nikdy si nekupujte produkt s příslibem nějakých budoucích funkcí. Já si, děti, ještě pamatuju, když Steve Jobs vylezl na pódium ukázat iPhone, tak řekl, je to internetový prohlížeč, je to telefon, je to přehrávač muziky, vytáhl to z kapsy a řekl, je to iPhone a za měsíc si ho můžete koupit. A tak to bylo. On neprodával nic nehotového. Možná se bavili o nějaké budoucí Zlatá éra Apple. vizi a tak dále. Dneska tuhle tu stejnou chybu těch budoucích slibů dělá i ten Apple a jde na něho mimochodem hromadná žaloba, když ukázali všechny ty funkce Apple Intelligence, které tam doteďka nejsou. To znamená, že kdo si koupil tu 16, což je i můj případ, tak pokud si to koupil kvůli tomu, že tam bude nějaká Apple Intelligence, tak ji vlastně doteďka nemá. Zlatá éra Androidu. Jo, open source Androidu samozřejmě. Já mimochodem jsem chtěl měnit, já jsem přicházel ze 12 na 16. Posunieme to trošku ďalej. Podíváte, i když je vlastně teleoperován a ovládá ho teda někdo na dálku, tak i tak mají jako problém udělat jako elementární věci, jako zavřít myčku. Vypadá to jako naprosto komicky. Prostě tak. Tento robot je chvíľku na trhu. Proste nedá sa to posudzovať hneď. Ja viem, že ho dali von a že ho predávajú, ale áno. V tomto má pravdu Kicom, že vlastne to, čo prezentujú, samo o sebe nevie to, čo by mal vedieť, hej, ale ja si nemyslím, že to je na 10 rokov, na 5 až 10 rokov. Ja si myslím, že to je, tú myčku bude vedieť kompletne vyložiť a naložiť s akýmkoľvek riadom do roka, do 2. To je môj názor. A nielen myčku, aj práčku, aj všetky tieto domáce práce. A pokiaľ ten robot dokáže aspoň 2 alebo 3 tieto domáce práce súčasne naraz zariadiť, že vlastne nenahradí len vykladača myčky, nech nahradí aspoň 3 funkcie, tak už to bude mať zmysel, pretože tieto 3 funkcie už by mali oveľa vyššiu hodnotu v tej ľudskej práci. Takže ja si nemyslím, že sme takto ďaleko. A aj keď to teraz možno nevyzerá ináč, vyzerá to trošku smiešne, ale nemyslím si to. A ak to tento robot nebude vedieť, bude to vedieť ten druhý. Hej, proste tá konkurencia, ten konkurenčný boj bude ešte tvrdý. Komplexita těch našich domácností je tak strašně velká, že udělat nějaký obecný model tak, aby ten robot skutečně chápal, co já mu řeknu a pak to vykonal. Z mého pohledu od téhleté věci jsme jako roky daleko, ne-li nějaký desítky let. Další problém u toho domácího robota, jakožto u domácího spotřebiče, je ta cena. To má stát třeba jako 500 000. Kdo přesně si to jako může dovolit? A já vím, jako v té první fázi ty věci jsou drahý, ale my jako dokážeme srazit tu cenu u takového komplexního mechanického stroje na třeba 200 000, i tak je to pořád jako docela dost. Tady máte velkou část domácností, která není schopná najít prostě třeba ani 15 000 na to, když jim odejde sušička. Čili v téhle chvíli je to jenom hračka pro bohatý. A to je v pohodě, protože tak to u těch nových technologií obvykle bývá. Ale když se nad tím zamyslíte, co ten robot pro vás skutečně jako doma může udělat, i když na to ty peníze máte. K nám chodí paní na úklid a mě ten úklid stojí každý týden 550 korun, to je měsíčně asi, řekněme, že by to bylo 2500 korun. 2500 korun krát 12 měsíců je 30 000 korun, takže když vezmu tu cenu toho robota 500 000 děleno 30 000, tak to znamená, že ta paní k nám může chodit ještě 16 let, než by se mi zaplatil ten robot. Ale ten robot, pokud já si ho koupím, tak si myslím, že za prvé on nic neumí, nic neudělá a do 2 let se jako vysere. A samozřejmě bude se to zlepšovat, ale to prostě bude trvat. Koupit si teďka robota s tím, že mi ho jakože updatenou, ne, jako zůstane vám ležet v rohu šrot. Hele, ještě jedna věc, co mě v souvislosti s tím robotem napadla, je samozřejmě nějaký sociální. No a toto videjko, ktoré tam dal, tak za mňa je jasne nahrané. To je úplne že nahrané video, akože kto čo neurobí pre clickbait dneska,
A zrejme to malo aj úspech, keďže sa to dostalo až ku Kicomovi, hej, akože jasné, ako tá reakcia, no veď pozrite si. Reální rozměr. To, jak budete reagovat na to, že u vás doma teďka žije nějaká další bytost, která je teda kompletně neživá, robotická, ale nejenom to, jak na to budete reagovat vy, ale jak na to bude třeba reagovat vaše přítelkyně, žena, děti. A docela náhodou jsem narazil tady na videjko od jednoho z našich největších streamerů, od Doda, který si toho robota předobjednal a následně to oznámil svoji přítelkyni. A podle mě je to docela taková pěkná demonstrace toho, jak by v budoucnu mohla vypadat reakce vašich přítelkyň a žen na to, že jste domů pořídili robota. Pojďte se na to podívat. Normálně se prodává robot, který by v roce 2026 měl uklízet. On mu složil nějakou zálohu. Už věříte mi, že jsem se to koupil? Your new order is... To řekneš, jo? Chtěl jsem ti ulehčit práci. Jakou práci? No, tak abys třeba nemusela tolik uklízet, prát a tak. Takže jsem se rozhodl, že pořídím takovýho pomocníka. Robotickýho. Dominiku, nekoupil jsi to, že ne? Jak to? Chceš to vidět? Ne. Co? Jak to ne? Ne, Dominiku, já to nechci. Koukej. Ne. Jak to? Ne, to si děláš, fakt si děláš srandu, že? Co? Přečti takhle, co je tady napsáno? A on bude tady v tomhle malém bytě? Ne, tak on přijde až příští rok. Ja si viem predstaviť, že ho naozaj kúpil, že ho predobjednal, tam nejaká záloha sa akože skladá, asi ho nezaplatil celého. Každopádne pre video, čo človek neurobí, zvlášť nejaký youtuber, ktorý sa tým živí. Ja si myslím osobne, že tá jej reakcia je nahraná viac menej a nepoznám ho, takže neviem to akože na 100% povedať, ale odrážať sa vo videu, ako keď som od tejto reakcie, že to takto bude u všetkých, je úplne scestné, si myslím. Takže za mňa nie, akože OK, môžu byť takéto reakcie, samozrejme, že to je normálne, hej, niekto sám nechce toho robota ani vidieť a niekto neznáša ani len AI, ani počuť to slovo. Ľudí máme rôznych, ale odrážať sa, že takto to bude reagovať, takto bude reagovať každá žena, je asi trošku mimo. Takže ešte si pozrieme, čo je tam nakoniec. Ne, to nechci bydlet. Jak to? Ne. Já si myslím, že od nahráte. Jakýkoliv stroje, který může ublížit. A teď necháte tohleto s něma doma žít. Ta věc je teoreticky může zranit nebo i zabít jenom tím, že na ně spadne. A s tím, co my dneska víme o umělé inteligenci, že se plete, halucinuje, prostě dělá chyby, tak to nemůže žít se mnou prostě doma. Aspoň ne v tuhle chvíli. A navíc to nemusí být jenom nějakým omylem nebo nějakou chybou toho softwaru, ale vemte si, jak my se bavíme o různých hackerských útocích. Prostě vemte si, že sem Číňani naposílají prostě stovky tisíc robotů a pak někdo na začátku zmáčkne nějaký tlačítko a může to být jako během jednoho dne jako brutální průser. A já vím, už jsme si dávno prostě všichni zvykli na to, že nás odposlouchávají počítače, telefony a to je prostě trošku něco jiného, jako když máte teoreticky doma zbraň. V čom je to iné, Kicom? To, že ti zaútočia na digitálnu identitu, keďže od teba Apple napríklad zbiera údaje cez kamery, cez mikrofóny, Alexa, všetky tieto smart domácnosti, všetko zbiera informácie a to je v poriadku. Kamery, hej. Dneska hádam je kamera, alebo teda mikrofón takmer vo všetkom, aj v detských hračkách na diaľkové ovládanie, alebo ktoré sa ovládajú cez aplikáciu v mobile, kto vie. Hej, ja viem, áno, Čína môže odpočúvať, Čína je špionážna, neviem čo, ale proste toto nikomu nevadí. Hej, Wi-Fi routere, práčky, ktoré sú ovládané hlasom a pripojené na internet. A všetko je smart a zrazu vadia roboti. Ja chápem, ten robot má oči, nos, možno ústa, proste vyzerá ako človek, hej, má ten tvár. Není to, že Wi-Fi router, ktorého sa nebojíte, ale proste za mňa je tento pohľad, že nás tu teraz niekto odpočúva, alebo nedaj Bože, ten robot niečo vie urobiť, samozrejme vie sa hýbať, ten router ťa nepôjde zaškrtiť v noci, alebo čo, hej, ale proste ten robot to môže spraviť teoreticky. Takže áno, tam nejaká tá bezpečnosť je na mieste, ale hovoriť, že teraz nás tu začne odpočúvať a že Číňania to nejako zneužijú, je úplne v dnešnej dobe zbytočná reč, pretože dneska tu už máme na dennom poriadku, akorát, že ten robot vyzerá ako človek a preto sa ho asi viacej máme báť. Ja osobne som za to, aby ak nejaký robot do domácnosti príde, aby mal striktne nastavené nejaké pravidlá, možno budem ja osobne hľadať takého, ktorý bude open source, verím, že bude
tak ako sú hardwareové peňaženky na kryptomeny s čiastočne uzavretým kódom, tak sú aj s otvoreným kódom, čiže napríklad Ledger versus Trezor, tak si myslím, že bude to, takisto máme Linux, máme Windows, hej, a máme open source systémy, máme GrapheneOS na mobily, hej, čo je vlastne úplne otvorený, nešpionážny Linux, alebo teda Android na telefón. To isté si myslím, že bude aj v nejakom robotovi možné, že proste si tam dáme nejaké svoje kvázi továrenské nastavenia, alebo proste si úplne prepalíme ten firmware na nejaký svoj a všetky tieto sračky s prepáčením budú úplne že v háji a budeme s ním môcť fungovať. Prípadne bude tam nejaký zásah možný. Ale akože dopredu to takto odsudzovať, to chcem tým povedať, že je asi zbytočné takisto. Ale OK, je to názor. Která může na dálku být ovládána, zvlášť když prostě ty firmy to i říkají, prostě umíme se na to připojit vzdáleně na teleoperation. Tady se lidi bojí konfliktu mezi Čínou a Amerikou nebo Čínou a Evropou, ale jinak jsme úplně OK od Číňanů kupovat jako humanoidní roboty, které se prostě v noci můžou vzbudit a vyřešit tu jednu domácnost úplně jako potichoučku. Skvelý námed na film. Skoro ako Ja Robot 2, akože keď som daj si to patentovať. Akože ja, nie že by som ho hejtil, ja v podstate je to jeden zo scenárov, ktorý je takisto reálny ale ja si myslím, že až také jednoduché by to nebolo. A tým, že ťa odpočúvajú a vidia, to už som spomenul, že vlastne to je skôr o tom ukradnutí tej digitálnej identity, o tom, čo ty zverejňuješ alebo čo sa vie dostať na internet. Nemyslím si, že by ťa nejak fyzicky mohol napadnúť a ak by to spravil čo len jeden, tak ja si myslím, že by sa urobila revolúcia na štýl Concordu, takže ja si myslím, že toto je velmi tenký lád a nemyslím si, že ho někdo prelomí. Už jo. Třeba představte si, že by takhle povstali všichni ti roboti prostě v jednu noc a vyřešili to tak nějak jako najednou. A já vím, je to takový jako Black Mirror scénář, ale není tam aspoň nějaká malá pravděpodobnost, že by se taková věc stala. Nebo ještě jedno takový mentální cvičení. Jak jsem říkal, v celku jsme si zvykli na to, že telefon nás třeba odposlouchává, ale to asi nevnímáme jako tak dramaticky, ale představte si, že si chcete udělat se ženou pěkný večer, žena si na sebe vezme třeba nějaký pěkný prádlo a teď si řeknete, že ten akt lásky třeba provedete někde, kde v té místnosti bude stát tady ta věc. Jak se budete cítit? Půjdete do toho? Nebo napřed toho robůtka odstavíte, nebo ho vypnete, nebo co budete dělat? Jako dokážeme se skutečně bavit, že budete úplně OK s tím, že je to jako součást vaší domácnosti a i jako během... Všetko nastavení hraníc predsa, tak nebudem toho robota mať v noci spálni a nebudem ho mať nad sebou a bude sa na mňa pozerať, či ako si to myslel, proste kicom, to není o tom, to proste, to už je o tom morálno-etickom nastavení každého jednotlivca, to s tým nemá nič žiadny súvis, tak proste robot ti cez deň pomáha riadiť, keď nie si doma, alebo možno aj si, to je jedno, ale proste ja neviem, ako, k čomu by som to prirovnal, ale tak nenecháš si ho tam, áno, no pôjdeš ho vypnúť, pôjdeš ho odpojiť, pôjdeš ho zaniesť, alebo ho niekde budeš mať na to miestnosť, aj na metlu, aj na vedro, aj na mop máš miestnosť, tak aj na toho robota. Ty z toho robota nemôžeš robiť člena domácnosti. To je tvoj pomocník, ktorý ti pomáha. Hej. Ani tú upratovačku, ktorá k tebe chodí, upratovať dom, nemáš v noci pri sebe s metlou v ruke pri milostnom akte. Hej. To je blbosť. Takže toto je to isté, čo hovoríš, len proste robot. A toho robota proste vieš pekne odpratať niekde do komory, hotovo, zamknúť ho, keď sa bojíš, kľudne zamknúť, vypnúť, čo sa dá urobiť, to urobíš a ideš spať. Takisto ako zamykáš dom, zamykáš bránu, zamykáš garáž. Ja si myslím, že ako toto je všetko nastavenie jednotlivca. Toho sexu ho tam necháte stát, aby se koukl, nebo si to natočil. Použijte to pro sebe jako mentální cvičení, jestli jste s tím OK, a pokud jste s tím OK, tak teďka běžte za svou ženou nebo přítelkyní a to mentální cvičení dejte taky, jestli s tím bude OK, až bude v ať ho teda někdo dá do té továrny a natočí mi, co ten robot je tam skutečně dělat, protože když se podíváte na to, co ti roboti dneska vyvádějí, prostě tak nějak v divočině, tak je to průser za průserem, rozbitý zrcadla, padají. Áno, toto video som videl a myslím, že tam písal, že je to
celé nahrané a v podstate toto je presne ten typ robota, ktorý je možné ovládať cez Oculus, myslím. Teraz by som trepal cez nejakú tú virtuálnu realitu, ktorú mal nasadenú niekto, kto toho robota ovládal. Takisto potrebovali natočiť virálne video, no nič sa nedieje, proste normálna vec, ale brať to ako, že tento jeden robot sa tu pošmykol na nejakých špagetách či na čom a že je to OK, ako je to sranda a pre tú srandu toto video vyšlo a je na YouTube kanále nejakého youtubera, hej. To není o tom, že by ten robot bol pokazený. Keby bol takýto pokazený, asi ho vráti a nekupuje. Ja si myslím, že akože to je presne to, že čo sa k vám dostane za informácie, za videá a aká je úplná že realita. Ja by som chcel vidieť možno, aby to bolo fair, 100 takých robotov v 100 domácnostiach a 100 videí natočiť, ako teda sa spravujú a fungujú. Nie na základe jedného srandovného videa, ktoré vám pustím. Různě po zemi a vlastně nic moc užitečného neumí. A já prostě moc nevěřím tomu, že v následujících letech uvidíme nějaký překotný vývoj. Protože ta robotika tady byla a bude a ten vývoj tam je vlastně relativně takovej konzervativní, pomalej a já nevidím žádný jako skok, který nám třeba právě měli přinést ty LLMka, to s tím totiž prakticky nesouvisí. Protože už snad někdy před 15 lety to tak je, kdy Honda ukázala toho Asima, dělali si z toho srandu v jednom dílu South Parku, kdy ten Asimo už třeba jako uměl chodit a oni ho prezentovali různě, ale vlastně vždycky udělali nějaký předtočený video, kde si přesně pohlídali, aby se nic nestalo a kdykoliv se snažili toho Asima ukázat na nějaké živé akci, tak on jim tam vždycky spadl na zem, protože to moc nefungovalo. A my jsme se v tomhletom určitě posunuli, a když se na ty roboty díváte, tak oni jako skutečně se hýbou jako velmi elegantně, ale to je vlastně tak všechno. Já chci vidět, že ten robot je autonomně schopen něco vykonávat a to jsem neviděl. On je dlho, verím, že on je dlho. Jsem optimista. Viděl jsem předpřipravený marketingový videa, který vám prakticky neřeknou nic. Ano. A tak se to bohužel dneska prodává. Prostě ano. Prodávají se sliby. A abych to dneska nějak uzavřel, tak dám takovej svůj final claim, takový závěrečný prohlášení. Podle mě ani za 5 let a možná ani za 10 let ten humanoidní robot nikde nenahradí člověka v jeho práci, tak aby to bylo levnější nebo rychlejší, ideálně obojí, prostě aby to bylo efektivnější. Verím, že ja dokážem, že to tak nebude. Ja to dokážem. Verím tomu. Ak nie ja, tak ktokoľvek, kto potrebuje takého pomocníka doma a prepočíta si ekonomicky, že mu to sedí. Ja som si to prerátal už teraz a mne to sedí. Samozrejme ten robot dneska, ako povedal Kicom, nevie dokopy nič. Ale to je všetko o tom nastavení. To už vlastne som spomínal a to sa už opakujem. Každopádne ja si to predstaviť viem a určite v horizonte 10 rokov, možno rok, možno 2. Dokážu představit, že tam toho robota prostě na to místo dáte, jenom tak, abyste ukázali, že to jde, ale vlastně se to nevyplatí. Bude to nějaký showcase ve smyslu umíme to, ale vlastně to nedává smysl. Takže ani v továrně se to nestane, že byste vyhodili člověka a dali tam humanoida. To je možné. To je možné, že tam to bude neskôr. Ja by som to tak podelil, že v armáde to bude hneď. Vidíme drony. Hej, drony nemajú nohy, ale vedia toho veľa. Hej. Takisto sú nebezpečné a neviem čo a to je v poriadku. Hej. A predávajú sa v každom číňaku a vedia naozaj hodí vám na hlavu čokoľvek, lietajú ponad hlavy. Predsa to je oveľa viac nebezpečné, si myslím, ako robot, ktorý sa ledva hýbe. Ale je to povolené, je to v poriadku. V armáde to bude na prvom mieste, potom to budú tie domácnosti až na záver, to možno budú tie výroby a tá výroba by musela byť tak špecifická, že by to tie ramená, ktoré dneska existujú, ktoré skladajú auta alebo nábytky alebo podobné veci, ktoré robia tieto veci, že by to nedokázali urobiť, že by tam ten robot reálne musel byť na to naozaj nejaký ten use case, ktorý vie iba ten robot, ale ja si viem predstaviť práve napríklad pre mňa, pre ľudí vo výrobe, v tvorivých ľudí, ktorí potrebujú pomôcť, menších živnostníkov, menšie seročky, ktoré nechcú možno, nedovolia si, než nechcú, to je zlé slovo, nemôžu si dovoliť zaplatiť 1500 € mesačne, samozrejme z toho polovica ide štátu, človeka, ktorý by vykonoval možno nejaký jednoduchý úkon, na ktorý ten človek, napríklad ja, nemá čas,
pretože sa venujú iným veciam, komplexnejším, ktoré sú, pre ktoré je potrebné nejaké odborné znalosti, ktoré ja mám. A ten človek, pričom by robil jednoduchý úkon, tu nemôže, respektíve nemôže tu byť, hej, z tých ekonomických dôvodov. A podľa mňa ten robot, ja v tom vidím veľký potenciál a verím, že budem jeden z prvých. A ak to tak bude, ja netvrdím, že sa to možno sa to nestane, ale budem robiť všetko preto. A ak to tak bude, tak to tu uvidíte na tomto kanále určite 100%. To se nestane. A nestane se to ani ve vaší domácnosti. Já neříkám, že ti roboti nebudou schopni něco dělat, ale nebude to třeba levnější, než tam pořád prostě zaměstnat nějakou paní nebo nějakýho pána na úklid. Prostě se to nevyplatí. Nebude to efektivnější. Stále len ten úklid, ale to není len o tom úklide. To není o tom, že ten úkon má byť jednoduchý s metlou v ruke. Ak ten robot bude vedieť komplexnejšie veci, bude vedieť, ja poviem príklad, bude treba vyčistiť komín, bude treba vyčistiť ríne na strechu, tam potrebujete už nejakú tú bezpečnosť, potrebujete človeka, čo to síce ten úkon nie je jednoduchý, viac menej, ale potrebujete na to možno už vystaviť nejakého človeka určitému riziku, hej. A pričom ten robot by to mohol zvládnuť. Netvrdím, že teraz v tomto ponímaní, ako sú vyrábaní, hej, keď sa učia chodiť, že by liezol po streche, alebo proste čistil komíny alebo podobne. Ale to bol taký príklad toho, že toto vie prísť, vie to byť komplexnejšie a pokiaľ ten robot pokrie v budúcnosti alebo v blízkej budúcnosti služby komplexne na nejakú domácnosť, tak je vyhraté, pretože na tie úkony, ktoré on dokopy bude vedieť, by ste potrebovali možno 2-3 ľudí, ktorí by si zobrali trošku iné peniaze, nielen za to, že šúcha metlou alebo handrou po zemi, že proste ten robot by dokázal veci za 2-3 ľudí a už vtedy by to malo zmysel, si myslím. A nehovorím, samozrejme, nebudem to stále dávať na tom príklade, že v mojej dielni, v mojej výrobe, že by mi pomáhal, to je niečo úplne iné. Ale v domácnosti si to takisto predstaviť viem. Ani za těch 5 let a možná ani za 10. A takový ty řeči Ilona Muska, že to jednou bude jako skvělej chirurg, to nebude ani za 20 let. My dneska na tom operačním sále máme robot. S týmto plne súhlasím. Chirurg nie, ale na druhú stranu zase to AI trošku mimo tej robotiky. Tá umelá inteligencia dnes dokáže analyzovať zdravotný problém a vlastne tomu človeku viac než ten odborník. Viac než niekoľko odborníkov. Sú na to štatistiky, sú na to dáta. A to sme len v tejto fázi, v ktorej sme. Hej. Aj ChatGPT, aj všetky tieto jazykové modely sa mýlia. Ale stále sú už teraz lepšie v analýze či už, ja neviem, rozboru krvi, ja neviem, nejaké zlomeniny, nejaké niečo, čokoľvek, čo sa týka, ja nie som lekár, takže čokoľvek, čo sa týka tohto, tak sú už teraz štatisticky lepší a majú väčší úspech. Či už nejaké nádory, či už nejaké, ja neviem, cysty, čokoľvek, čo vedia zanalizovať lepšie ako človek očami zo snímku, tak už teraz je to lepšie. Ten robot, s tým ale nesúvisí samozrejme, robot by musel priamo svojimi rukami nejako operovať. Sú určité takisto nejaké časti možno, ktoré sa robia roboticky, ale ako tu keď som správne povie, sú viac menej operované na krátku vzdialenosť odborníkom, takže tak. Zase jsou to jako na dálku ovládání specializovaní roboti na nějaké operace, je to myslím takový ten systém Da Vinci, kdy ten zkušený chirurg sedí o pár metrů dál, ovládá tam přes nějakou haptickou odezvu systém, který v tom člověku s nějakou vyšší přesností něco dělá, takže my tam máme robota, ale že byste přišli jako na operační sál a tam stáli 3-4 humanoidi, kteří vás zoperují, to se nestane ani za 20 let. Mně bude za 20 let 60 let a myslím si, že všechny operace na mě, které budou vykonávány člověkem. S týmto sa plne stotožňujem, pravdepodobne to tak bude. Který bude mít nějakou třeba robotickou asistenci ve smyslu toho Da Vinciho. Ale to neznamená, že všade okolo nás nebudú roboti, že? Ale humanoid, zapomeňte. Takže tak, přátelé, starý muž se opět vyřval na mraky, ale já to s humanoidama fakt nevidím moc dobře. Dobre, týmto by som to ukončil. A ja ďakujem, že ste, ak to niekto dopozeral až sem, koniec koncov prvé video na digitálnej továrni
ak to niekto dopozeral sem a zaujalo ho to, čo hovorím, možno môj názor, možno nebol to hejt, ale proste snažím sa veci brať možno ináč, pozerať sa na ne ináč. Ja viem, že pred 15 rokmi sme boli inde, ale proste tá krivka není taká toho vývoja, ale je taká. A tie najlepšie časti toho vývoja sú teraz a budú teraz proste. A uvidíme to a vidíme to už na dennom poriadku, takže ja si nemyslím, že sme tak ďaleko od všetkých týchto vecí, čo spomínal Kicom. Každopádne všetko není riešiteľné robotmi, to je jasná vec. Takže ďakujem, že ste to dopozerali sem, vidíme sa pri ďalšom videu. Držkajte sa a nech ste zdraví.